Milí střelci, já vás vítám u vašeho horoskopu na červenec roku 2025. Pro vás to bude měsíc, kdybyste měli trávit čas spíše na dovolené při odpočinku, protože Mars, planeta akce energie, akce schopnosti, ale i vzteku, vzdoru, tak sice bude působit celý měsíc ve vašem 10. domě ve znamení Pany, ale zároveň vás to bude uvádět do konfliktních situací, můžou vás štvát vaši spolupracovníci nebo vaši nadřízení. Ovšem, pokud jste ambiciózní, je to období, kdy můžete dosáhnout na své pracovní cíle a úspěchy a možná můžete být i povýšeni. Takže možná to bude tak, že všichni budou na dovolené, ale vy budete hodně pracovat. Prvních 20 dnů zhruba července máme slunce ve znamení Raka, kdy se aktivuje témata vašeho 8. domu. Tam působí Jupiter, to znamená, že byste měli si dávat pozor na vaše intimní záležitosti, tajemství, na vaše peníze. Možná budete řešit peníze partnera, Jupiter zvětšuje, tak možná přemýšlíte nad nějakou půjčkou, hypotékou, dotací a nebo nad tím, že něco vyplatíte. Dále tady máme v druhé polovině, tedy července, slunce ve znamení Lva, které aktivuje váš 9. dům, vzdělávání, cizina, zahraničí, právní záležitosti, pravda, pohled na svět, určitá filozofie, což je sice zajímavé a dokonce v téhle oblasti bude 24. července novoluní, tedy nové začátky. Možná uvidíte něco jinak. Možná získáte nějakou informaci, která vám úplně změní pohled na svět, na život a nebo na nějakou důležitou situaci, která se týká třeba vašich dětí, protože lví energie, to jsou děti, lásky, spontánnost. V oblasti Lva a tedy 9. domu totiž dochází k tomu, že se zde nachází Merkur. Merkur nese informace a 18. července Merkur zastaví a bude zpětným chodem vracet minulost, vracet záležitosti z minulosti osoby. To znamená, že pokud potkáte něco nového nebo někoho nového, nějakou novou výzvu, běžte do téhle osudové šance opatrně, zkoumejte, pozorujte, protože většinou nové věci, které začneme v retrogradním Merkuru, nemají žádného trvání, informace nedávají smysl, nemůžeme se na to spolehnout. Ovšem, pokud vás trápí něco z minulosti, co je nedotažené, nedokončené, tak se tomu prosím věnujte. Samozřejmě, pokud procházíte nějakou právní záležitostí, a to je tady také možné, je možné, že se to nějakým způsobem zastaví, zasekne a nepohne se to minimálně do konce retrográdu, tedy do 12. srpna. Je tady novoluní, ale vy byste chtěli něco nového, ale možná oprášíte něco starého, takže se možná vrátíte k něčemu staronovému, co jste dělali jako koníček, a nebo jako zaměstnání. Dokonce se vám může ozvat někdo z vašeho minulého zaměstnání a nabídnout vám nějakou pomoc, možná i pracovní nabídku. Téma financí budete řešit také proto, že hned 10. července nastává úplněk ve znamení Kozorha, které aktivuje váš 2. dům. Tam patří sebehodnota, sebedůvěra, peníze, které vyděláváte, a tak možná opravdu budete povýšeni, možná si řeknete o zvýšení mzdy, a nebo prostě se rozhodnete podrobně prozkoumat váš osobní nebo rodinný rozpočet, finance, kde vám utíkají peníze. Je to dobrý nápad, udělejte to, protože můžete něco ušetřit. Také zde přichází energie otce a matky, rodičů, kteří mohou potřebovat vaši pomoc, informaci o něčem, možná budou chtít, abyste za ně něco vyřídili, anebo to budou vaše děti, které se na vás obrátí. Každopádně, jak jsem říkala, je tady prvních 20 dnů slunce ve znamení Raka, jsme po novoluní v Raku, které bylo na konci června, to znamená, že rodina, kořeny, vlast je velkým tématem. Opatrujte se a já vám přeju všechno dobré, protože hodně vás toho ještě čeká. Uran vstoupil 7.7. do znamení blíženců, čím aktivoval váš 7. dům vztahu, partnerství, spolupráce, a hodně se toho v vašem životě bude měnit. Možná nestačíte reagovat tak rychle, jak by bylo třeba. Buďte ve střehu. Také je zde komunikace Venuše s Uranem na počátku července a vy můžete potkat někoho zajímavého, kdo vás osloví a nebo okouzlí. Může to být nějaká finanční nabídka, anebo potkáte lásku. Jak jsem říkala, pokud to bude před 18. červencem, v pořádku, po 18. červenci už opatrně na nové kontakty a nové situace.